Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 9, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat příklady, ale s jednotkami. Bylo by dobré si jejich názvy zopakovat. Tak to vémeme postupně. Kilogramy, kdo ví? Hektolitry. Hodiny, sekundy, gramy, litry, minuty, stupně Celsia, metry. Tak zopakováno, stačili jste? Dobře, tak to jsem rád. Nyní jdeme na příklady, čili nejenom 26 plus 7, ale nesmíme zapomenout přečíst ještě i tu jednotku. 26 gramů plus 7 gramů rovná se 30. Kolik? 3 gramů. 39 litrů minus 7 litrů rovná se 30. 2 litru. 37 metrů, pardon minus 9 metrů, rovná se 20. Os. čeho? Mettru. Os hodin plus 6 hodin, rovná se 20. 4 hodin. Tak, při výpočtu už vám neradím, jak máte počítat. Nějaké e, pomůcky to už zvládáte. Nyní jsme si dávali pozor jenom na ty jednotky. Takže já si myslím, že kdo umí počítat pamětně, tak tohle bude zvládat a ty jednotky si pohlídá také.